Dobrý den, dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa, ve kterém se podíváme na to, jak vyrobit takovouhle koženou misku. Pokud se ptáte, k čemu vlastně taková miska je dobrá, tak do ní můžete dávat třeba klíče, nebo z ní můžete udělat úložný prostor na věci, které máte na stole, no a nebo z ní taky můžete udělat hezkou dekoraci vašeho bytu. Tak bez nějakého zdržování pojďme rovnou na její výrobu. Základem pro výrobu naší misky bude tahle dřevěná matrice, tahle dřevěná forma, je třídílná, má nějaký základ, potom má tu tvarovací část a potom má tu část, kterou budeme tu misku vytlačovat pomocí truhlářských svorek. Existují dvě možnosti, co se týká vrstev, jak tu misku udělat. Buď můžete udělat jednu vrstvu usně, anebo můžete slepit dvě vrstvy usní k sobě. To znamená, obě ty strany jsou potom lícové, pohledové. Tady máme, u té jednovrstevné máme lícovou stranu tady a ta rubová sice vypadá, že je lícová, ale je to zaleštěný rub. My si dneska společně vyrobíme a ukážeme si, jak udělat tu jednovrstvou. Tak teďka pojďme vyříznout kůži. Useň, kterou dneska použiju pro výrobu té misky, je zhruba 3 mm silný třísločiněný vaz. Co se týká rozměru, tak použiju přímo tu formu dřevěnou s tím, že já u té misky chci udělat tehle ten lem, který je vidět tady. To znamená, já nechám přibližně 1 cm ještě lem taky okolo té formy, abych tam měl nějaký materiál navíc. Pokud ten lem bych nechtěl dělat, to znamená, měl bych to stejně jako tady u té misky, tak by mě stačilo to vyříznout přesně jako je velikost té formy. Useň máme připravenou, teďka jenom ještě uřízneme takhle kousičky v rozích a po všech stranách vytvoříme takové jednoduché, asi půlcentimetrové zářezy, aby při tom lisování se ta kůže lépe formovala podle té matrice. A teďka už nám nezbývá nic jiného, než kůži namočit. Useň máme připravenou a teďka přichází ta zábavná část. Připravíme si ten list tím způsobem, že si na něj dáme potravinářskou folii. Ta zamezí zbytečné vlhkosti, která by přešla do dřeva, a zároveň ta useň se díky té folii líp trošku vytvaruje, líp klouže, a zároveň se to potom z toho líp sundává. Takže jednoduše přiložíme tu useň tak, aby nám to všude lícovalo a bylo to všude na každé straně stejné, ty přesahy. No a ve chvíli, kdy už ten tvar je trošku znát a ta useň pochopila, co jí čeká, tak dáme opět další vrstvu folie a začneme samotné lisování. To znamená, přiložíme tu vrchní část, která nám krásně zapadne na tu useň. Nelekejte se, že to nepůjde úplně ideálně, nepůjde vám to tam na to nasadit, potřebujeme trochu sílu a tady přicházejí na řadu truhlářské svorky. No a teď přichází ta zábavná část. Teďka budeme pomocí těch svorek vytvářet list, to znamená, budeme je křížem dotahovat a přibližovat tyhle ty dvě dřevěné plochy v podstatě, až se sebe budou dotýkat. Ne samozřejmě úplně, ale budou velice blízko sebe, aby jsme skutečně vylisovali tu useň tak, jak chceme. Tak pojďme na to. No a máme to, lis je nachystaný, v tuhle chvíli už jenom roztrhnu tuhle folii, aby tam nějaký vzduch šel a trochu to vysychalo, nechám to teď takhle nějakých 8 hodin, potom to celé sundám, 2 hodiny to nechám úplně odpočívat, aby to vyschlo víc, a potom to tam vrátím zpátky na dalších 8 hodin, už bez té folie zase zalisované, aby už se to zároveň lisovalo a zároveň to v tom i vysychalo. A právě v té chvíli se vrátíme zpátky do videa. Miska je v tuhle chvíli vyschlá, vylisovaná. Jenom ještě krátká poznámka k těm časům. Já jsem zmiňoval nějaký ideální časy, samozřejmě u vás se to může lišit, záleží na teplotě v pokoji a na vaší trpělivosti. Ty časy se dají potom nějak odhadnout. Teďka to pojďme rozdělat a pojďme se na to podívat. No a od téhle chvíle už je jenom na vaší kreativitě, jakou dáte podobu té misce. Jestli nějaký lem tady uděláte nebo neuděláte, jakou dáte barvu dovnitř, jakou dáte barvu ven, jestli tohle budete nějak zdobit a tak dále a tak dále. Já ten lem udělám a celou ji udělám černou. Pojďme barvit.
Stačilo jenom pár poměrně rychlých kroků a celá ta miska je na světě. Mně se ten projekt líbí tím, že to je celý vlastně úplně jednoduchý, člověk nepotřebuje nic lepit, nic šít a celý to vzniká vlastně z placky a tím vytlačením se udělá něco, co je pevný a co je jako funkční, takže to se mi na tom moc líbí. No a pokud se to líbí i vám, tak já jsem teďka u sebe na e-shopu připravil takovej krátkej předprodej těch dřevěných forem právě pro tuhletu misku, takže pokud byste si chtěli vyzkoušet to stejné, co jste viděli teďka ve videu, tak můžete u mě na e-shopu v předprodeji koupit tyhle dřevěné formy a vyrobit možná ještě lepší misku, než mám já. Ale teď už se pojďme podívat na tu moji. Dámy a pánové, dostáváme se do úplného závěru. Pokud se vám video líbilo nebo jste našli něco inspirativního, tak zvažte odběr tohohle kanálu a nebo alespoň palec nahoru tohohle videa. Pro tuto chvíli už to je ode mě ale úplně vše. Mějte se hezky, díky a kůži zdar.